No a potom záchranáři a záchranářky v těch fosforiskujících oblečcích. Je fakt, že jsou opravdu nepřehlednutelní a myslím, že je to dobře. Dostávají se do mnoha rizikových míst a situací a přitom by měly být dobře vidět. Možná ještě důležitější je to, co není vidět. A to jsou jednotlivé bezpečníky, které posílají záchranáře tam, kde je jejich pomoc potřeba. Nepředvídatelné složky jednoho celku. Zraněním po opilecké rvačce.
den lidem, já. Já, já, se to je Paris. Čak, zipa over the rainbow. OK. Zabití, poranění všeho druhu a zvlášť též v pádu mobilizace.
mobilizace a války. A štěstí jim šlo na ruku. Kvůli tomu, že ještě nestála vltavská kaskáda, sužovali Prahu pravidelně povodně. A při požáru štítkovských mlýnů průkopníci získali takový výhlas, že se podle jejich vzoru začaly zakládat podobné organizace i v Opavě, Olomouci a nebo Velmově. Ke konci 19. století byl ustanoven stálý sbor, tvořený značnými pražskými osobnostmi a v roce 1890 získal svoje první stálé sídlo v dolní části Václavského náměstí. Díky tomu byla zavedena nepřetržitá služba, což byl v podstatě zárodek dispečinku, který trvá až dosud. No a naši samaritánští běžci také získali své první dopravní prostředky. Kromě kočárů byli vybaveni i 10 ochrannými lodicemi od pana Majera Celeckého ostrova. Sídlo sboru se později přemístilo do staré mincovny na Staroměstském náměstí, která poněkud paradoxně omylem vybombardovala spojenecká vojska v květnu 1945. Ostatně, a asi vás to nepřekvapí, pražská záchranka byla u všech důležitých událostí našich dějin. Některé z nich připomeneme už za pár minut. Zajmi ty. Jaj. Voilà. Sam kontakt rám, nerám cílka. Kontakt, kontakt. Ach, dobrý. Hey, brother.